Takže čau, já vás zdravím u dalšího dílu z přestřelky v našem baráčku a bohužel je tu se mnou jenom Hermy, protože Patrik něco řeší s klukem z klanu, takže teď budeme hrát jenom my dva. Čau Honzi. Čau. Kde seš, můžem? Já jsem u té super stovky. Musíš to potom teda přeinstalovat, nebo prostě vyhodit tu složku a dát tam jinou. Jakoby to znova nahradí celý a potom tam to znova to najdu, co se napsal do toho. Kde jsi teda? Už lezu. A máš medkity? No to se taky udělá, protože Ne. to bylo, že by pořád toto najednou už existuje, nebo něco takového, co ti to psalo tobě. Tak pořád říkáš. Ty už hrajem. No, no. A pořád jsem teď si zjistil, že jak zkusil změnit na malý a šlo mi to. Říkám, to nemůžu si asi jméno. To jde propálit. Jsem mrtvej. Tady seš. Tak počkej, stůj. Nestřílej. Vem si ten medkit. Máša? Teď jsem se zachránil tímhle bandáží. Tak já počkám, než se bojuješ. Ty jsi mi dal asi hned headu, ty kráso, že mi najednou jsem začal úplně brutálně krvácet. No trefil jsem ti do hlavy asi dvakrát. Můžem? Než? Můžem. Počkej, dá si tam jméno. To zase má vyhodil do vzduchu. No, na mě došel zásobník. Jsem taky nabíjel. Tak to mi řekni. Ty, teď to byl ochlup. S tím medkitem. Ty vole, Rebele. Zapsal si to do toho Luma Emu? Promiňte, že uslyšíte možná povídání od bratra. Mně se něco rozbilo. A nevím co. Něco se mi rozbilo prostě. Helma. Dívej. Tak to nepoblí, ty vole. Neber mi ale ty medkity. Já tu čekám u toho. Dáme ještě jednou. Ok, já to znovu přilbou. Představ Ono, já jsem měl si, skoro všechny věci rozbitý z minulý bitvy, víš co. A to vlastně ne. Aha. Tyhle to ani taky psal, že mám blbý to. Ale měl jsi to jen tak, já málem taky chcíp. Hm. Já prostě vykouk, vystřelil jsem ti přímou headu a už jsem začal taky krvácet, ty jsi musel taky vystřelit asi. No já nevím, já jsem chcípaš, když jsem byl za zdí, tak nevím, asi se to seklo nebo. To uvidíš pak ve videu, já chcípaš za zdí. To já si vezmu úplně nový věci všechno. Nebo ti někdo musel kanálník, vole. Krásně jsem musel vzít jiný kalhoty. Co to vem? A na stránkách je. Páťo, uber volume. Díky. To bude zase video, když tam se mluví. Už mám za zdravotníka, chceš nějaký ty? Ne, dobrý, já už jsem si hodil taky. Tak můžem? Já jdu nahoru, jo?
Nespadlo to. Nespadlo to. Nedobrý. Co? Nedobrý. Nic, nic. Můžem? Někam Nic, jít? nic. Můžem? Já nevím kam jít. Hele, on je Protože se někam kempni. Ty vole. Že je růst TRS, ne? Můžem? Můžem. Můžem? Růst Tak jo, jdu. je v překladu res. Ano. No, tady píšou Jdeš tohle, už? no. Jo, jo. What the fuck? Já se lek. Mi dochází M4. Čekej. Můžeš. Ty vole. No, tady píšou Ukrajiny, vole, jestli ti někdo třeba nečelknul nejvíš. To taky napadlo. What the fuck? Jaký jsi měl jméno? Jo, to seš ty? Proč jsou tam dva? Já neviděl, který seš ty. Ty mě to poškozuje. Heda. Já vůbec nevím, co to zase je na blbost. Ty vole, kousek. Sorry. Hele, nedělal jsi to s kompem? Co? Jsi dostal headu před chvílí? no. Ty jsi mě vůbec netrefil. Takže jsi to nedělal s kompem. Instalovat Windows, vole. Já jsem vůbec neostřelil, nebo co? Co to je? Všechny víš, máme. Musíš se dobře naúhlovat, já taky nemůžu střílet, když seš třeba teď Dostal jsi. takhle. Dost- Nedostal. Ne, a teď? Já mám Ne. bednu v počítači, víš. O. Dostal jsi hetku Já náhodou? mám bednu v obrazovce. Jestli se mi to zobrazilo až teď, anebo nevím. No, prostě počítač je v obrazovce a máš takový ten, jaký má takový ten malinký sráčky, Au. Dostala jsi hetku? Ne. No, jak to? A ty? A teď? Teď už jo, veď? A ty jsi ji dostal? No, no. No, já jsem tě teď dvakrát trefil po sobě do hlavy. A teď? Dostal jsi? Asi hodí zales. Co? Asi poslední Když bitka. máš Skype, tak tam dáš plusko. Za natočit 2 videa to stačí. No, Jo, tak počkej. Ve středu by mělo být teoreticky další video. Já jsem to říkal. Měl jsi výhodu, že mi nedošla durability zbraň, jako nerozbila. Mám 29, mám 29. napiš. No tak to by byla zase další přestřelka. Doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte odběr, like, to je jasný. Nebo dejte dislike. A to je jenom ve špatném případě. A tak my se s vámi učíme. Že jo? Jo. Že jo, že jo.
Tak se mějte a čus, čus. Čus.